Tak. A to se tady. Tak, takže teďka máme to. A teďka si vemte, že server číslo 1 poskytuje službu webového serveru, server číslo 2 poskytuje databázovou službu a server číslo 3 je třeba záložní. V této souvislosti možná ještě jsem mohl zmínit jednu věc, co se týká těch řešení vysoké dostupnosti, tak ten klaster samozřejmě nebo nějakým způsobem ta služba. Jo, já se omlouvám, chcete udělat přestávku nějakou, protože, jak jsem se tak dozvěděl, tak má být nějaká 10-minutová přestávka po 50 minutách. Pokud samozřejmě chcete, můžeme tu přestávku udělat, můžeme pokračovat později, pokud ne, budu rád, když budeme pokračovat kontinuálně. Jo, děkuju. Takže, abych to dopověděl, takže pokud máme ten klaster, tak samozřejmě my můžeme to high availability udělat i tak, že nejenom, jak jsem říkal, že my jsme vlastně při té první implementaci začínali na tom, že si zvýšíme výkon a pak jsme přešli k tomu, že i na základě toho uděláme jakoby tu vysokou dostupnost. No a ono s tím trošku souvisí, protože my vlastně můžeme udělat to, že budeme mít ty dva servery, vezmeme to na příkladu dvou serverů, protože to je nejčastější. Ono to nasazení těch více serverů je komplikovanější, takže máme dva servery a v podstatě my to můžeme udělat tak, že ty služby poběží třeba na tom jednom a ten druhý bude jakoby v režimu pasy. Tenhle ten mod se jmenuje, tak jak jsem už řekl, naznačil, jmenuje se Active Passive. A to znamená to, že ten jeden stroj prostě běží a ten druhý prostě buď spí, anebo prostě nic nedělá. Jenom třeba přejímá ta data, dochází k té synchronizaci těch dat a vůbec nic prostě na něm neběží, žádná služba. No a potom, když tady s tím strojem se něco stane, tak všechny ty služby automaticky přemigrují sem a fungují zase tam, až tohle dáme dohromady, tak se to zase vrátí zpátky a ten jeden stroj nám pořád slouží jenom jako záložní, takže nad něm běží občas. Druhá architektura, která se používá, je taková, že máme oba stroje Active-Active, jako to bylo v tom příkladě, kterém budu pokračovat. Tady máme web databázy a prostě oni fungují obousměrně, to znamená, když se pokazí něco na tom jednom, tak to přejde, ty ostatní služby přejdou na ten druhý, když se to pokazí zase obráceně, tak to zase přejde. A tohle to je mod, který se jmenuje Active-Active a který se používá asi častěji, protože tam nám potom samozřejmě klesají i ty náklady, které jsme do toho vložili, protože využijeme těch prostředků mnohem efektivněji. Tak vrátíme se zpátky k tomuhle. Takže tady máme web, máme databázy a máme tady nějaký záložní server. No a teďka se stane, že ta služba na tom serveru 1 nepoběží, ale toto spojení je pořád aktivní. Ten diskový oddíl je tam třeba pořád připojený, pořád jsou tam, ta data jsou aktivní, ten systém si napracuje, má tam zámky na nějakých souborech nebo prostě cokoliv se tam mohlo stát. No, a ta služba není funkční, to tady tenhle ten záložní server číslo 3, který je spuštěn, tak to zjistí a snaží se, a tu službu se snaží migrovat sem. No a co se stane? On si ji namigruje, v tom případě hnedka musí zaktivnit tohleto, musí se dostat do stejné části, jako byl ten první server a dochází ke kolizi, máme dvojí zápis, něco si tam prostě pokazíme, v tu chvíli přicházíme o všechna data a máme problém. Proto se tady k tomuhle používá technika, která se zkracuje slovem stonit a skloňuje se velmi v případě nasazení těch systémů, protože je to zkratka shoot the other in the head, což znamená prostě sestřel toho druhého. Je to proto, protože vlastně, když ten server, v našem případě to byla ta trojka, která si přebírá tu webovou službu, protože na té jedničce se už neběží, tak ona zajistí to, že
tenhle ten server úplně vypne, shodí ho, prostě ho sestřelí. Jo, proto se to taky jmenuje tak, jak se to jmenuje, protože prostě my tím dosáhneme toho, že vlastně odřízneme a tím pádem už tam nemám vlastně nějakým způsobem, nám to nekoliduje. Samozřejmě jsou tady nějaké problémy, že jako nedojde ke korektnímu odpojení a tak dále, ale pořád je to lepší, než když si to připojíme třeba konkrétně s těmi dvěma disky, když si to připojíme na dva stroje, to ani na to radši nepomyslet. Takže tohle to je vlastně tak, jak se to používá, to, jakým způsobem se to dělá. Já bych tady se přesunul k tomu, pardon, já to tady musím přepnout. Já bych se tady přesunul k tomu tématu, proberu ho velmi rychle, pokud se o tom budete chtít někdo pobavit se mnou nějakých, dejme tomu, konkrétnějších číslech, tak potom někde nějaké diskuzi už někde ve místnosti, a nebo samozřejmě potom, pokud se mnou spojíte, tak se tomu můžeme nějakým způsobem věnovat. Toto je trošku business téma, které sem asi úplně nezapadá, protože se chceme bavit o technologiích, ale rád bych řekl tu věc, že v podstatě ty náklady na to zavedení té vysoké dostupnosti jsou vždycky nějakým způsobem vyšší, než ten systém nechat bez té dostupnosti. Ať už začneme tím, že musíme koupit dva disky, to znamená, máme dvakrát cenu disku, kapacita se nám nezvětší, to znamená, že ta efektivita na růstu toho místa tam není. Tím pádem vlastně jakoby Nechci říct, že jsou to vyhozené peníze, protože nejsou to vyhozené peníze, ale ty náklady vstupní jsou tam poměrně, můžou být zásadní. Vemte si, když máte server, který stojí 250 tisíc a ty servery musíte koupit dva, to je přeci jenom rozdíl. Jo, i pro tu firmu je to rozdíl a s tímto souvisí i ta analýza. Pokud neuděláte prostě pro ten management takovou analýzu toho problému a nepřesvědčíte o tom, že by to tak měli udělat, tak vám prostě ty peníze na to nepřiklepnou a ten high availability systém nebude, vy prostě nedostanete ty prémie, protože prostě nedokázali jste to zařídit, ten systém poběží pořád, tak občas budou ty výpadky a vy se o to můžete zase pokusit v nějakým jiným kole, ale je to potřeba vždycky, je potřeba to nějakým způsobem zohlednit, protože ty náklady vstupní jsou tam velké. Co se týká těch provozních nákladů, tak já osobně vám můžu říct, že sice ten vstup je velký, ale i co se týká správy těch systémů, tak opravdu, když se jenom uvědomíte to, jak už jsem o tom mluvil, že máte ty dva servery, které jsou v módu aktiv-aktiv, anebo i kdyby aktiv-pasiv, a běží vám tam ty služby a ten jeden server potřebujete nějakým způsobem vlastně pracovat na něm. Potřebujete ho upgradeovat, potřebujete tam něco vyměnit, co se tam pokazilo, nebo cokoliv prostě. Jo. Nejjednodušší způsob je, že přemigrujete ty služby na ten druhý server a s tím druhým si můžete dělat, co chcete. Jak říkám, když je to aktiv-aktiv, dochází na chvíli ke snížení výkonu, to není tragický, protože ta služba je dostupná, je sice, dejme tomu nějakým způsobem pomalejší odezva, ale pořád je ta služba dostupná. Jo, takže co to pro vás znamená? Pro vás to znamená, že prostě máte prostor, máte čas a nestrácíte prostě na tom, když se něco stane. Když se něco stane prostě s hardwarem, když je potřeba něco dělat na softwaru, nemusíte to nutně dělat v noci, můžete to dělat klidně přes den, samozřejmě je hloupost dělat to ve špičce, zase s ohledem na ten výkon, ale můžete to dělat. To znamená, že ta správa se stává jednodušší. Zaměstnavatel vám nemusí platit přes časy, nebo dejme tomu práci v noci, nemusí nějakým způsobem jakoby tohleto zohledňovat, proto ne z vašeho pohledu, ale z pohledu vašeho zaměstnavatele, toho člověka, který nějakým způsobem tohleto financuje, tak pro něj je to, dá se říct, snížení nákladů.